Ahoj, děti! Na straně nadepsané B4 v prvním cvičení jsou další interaktivní cvičení. Na ta se nyní podíváme. Tak tady to interaktivní cvičení je zaměřené na skládání slov. Řekněte mi, co je na obrázku. Zebra. Slovo zebra rozdělte na slabiky. Zebra. Já vám pomohu, budu říkat slabiky a vy říkejte písmena. Já je budu skládat. Zeb, tři písmena. H e, B, R. Výborně. Složili jsme slovo zebra. Další. Ano, na slabiky. Tak, pomáhám se. Šit. Společně jsme složili slovo sešit. Uhum. Tak, a teďka je to raketa nebo pálka. Raketa, to má šest písmen. Tady je jenom pět políček. Takže pálka. Pál. Tři písmena. Pál. Ka. Aha. Dobře, jdeme dál. Jujda. Mhm, to je těžké slovo. Bunda. Bun. Opět tři písmena. Tak, kde pak mám B? Tady má bříško. B. Uh -huh. Da. Složili jsme slovo Bunda. To je. Aha. Tak, slabiky. A zkusíte i písmena. Bez mé pomoci. Dobře. Výborně, děkuji za pomoc. Společně jsme složili slovo kapsa. Hmm, obálka ne. Uhum, dopis. Tak, písmena. Dozadu, d. Do. První slabika a teď druhá. Výborně. Slovo dopis je složené. Tak to bylo jedno interaktivní cvičení, a teďka ještě přidáme další. Opět budeme skládat slova, ale diktovat, co máme skládat, bude kolega. Banka. Jo. Yeah. Tak hned na začátku těžké slovo. Banka. Na slabiky. Banka. První slovo první slabika, pardon. Bang, b, a, n, k, k, a. Fajn, první slovo máme za sebou, dál. Poslouchejte. Rybky. No, zase. Rybky. Rybky. Tak, jdeme na to. Tak a teďka je tam krátké a krátké je tady jenom tvrdé I. Mhm. A se má rádo většinou jenom s tvrdým I. Jak byla ta první slabika? Ryb. Jedna ryba. Ryb. Ky. A zase K se má rádo také s tvrdým I. No, slovo rybky je za námi. Dál. Bedla. Bedla. Bed, la. Bed, diktujte. La. Uh -huh. Složili jsme slovo bedla. Zoubky. Zoubky. No. První slabika. Pozor, dvojkytička. OU, Zub B. Ky. Tak to nebylo úplně jednoduché. Zoubky. Donese. Tak tohle je Slovo se třemi slabikami a já si myslím, že byste to mohli zvládnout. Rozdělte si to a už mě říkejte: Do? Ne? Se. Výborně, slovo je složeno. Jdem dál zebra. Mhm. Tak čekám. V klidu. Mhm. Tak jdem na to. Zeb. Ra. Výborně, podařilo se vám složit slovo zebra. A dáme ještě jedno. Dobře, Kobra. No, ten hat. Jo, to by byla kodra. Kob. Bříško. Kob. Ra. Výborně. Já si myslím, že skládání slov jsme dost procvičili a vy jste se hodně zlepšili.